entorno comunistic state strani cescoslovenska. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Soviet end. And again she has turned her head to the right and down, just as she did at the last ceremony. This does not appear to be an accident. Clearly it was an act of public defiance in the face of Soviet tanks that had so recently crushed the Czechoslovakian uprising.